Minifutbol, CZ Let's Play Gameplay, český fotbal hraje český vidlák. A já vás opět vítám u tohohle streamu. Tak, co nás dneska čeká? Další zápas, ale předtím si otevřeme kartičky, tady máme. Tak se pojďme podívat, co tam bude. Tap, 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 klikneme. Penízky. Druhý. A Johansen. Máme záložník. A další záložník. Tak máme, myslím si, že bychom mohli vylepšit nějakého dalšího hráče, tak se podíváme do týmu. Ano, Johansen, můžeme ho vylepšit za penízky. Paráda, máme Johansena, je vylepšený, tak to je super věc, takže máme lepší tým opět a jdeme na to, jdeme hrát. Tak, koho nám vybere počítač tady v našem stadionu? Kdo to bude? Minule to byl Japonec a teď to je... O, nějaká paní. Pěkná paní, ale nevím, odkud je. No tak to... Tak to se bojím, teď nesmím prohrát. A Turkyně, turecká žena proti turecké holce. No lol, tak to se začnu bát, to bude nějaká symetrika. Za mě porazí člověče, tak to si nesmím teďka prohrát. Elif, jdeme proti Turkyni, ty vole. Tak jo, vážně, jedeme na... Jestli bude lepší jak já, tak to bude trapas, století. Dívej se na to, ona to umí, ona přemýšlí u té hry, ona nahrává. O, takový pas, tak to bylo těsný. Vazování, tak uklidníme se, je to jenom žena. Tak, hezky dopředu, chlapci moji, pojď, čokoládo, pojď a střílej. O, ještě dorážka, ještě, ne. Sej mi zezadu, to je ono, a pojď. Gól, je tam. Oj, jsi z Ovneskafex, náš tým dal první gól a podívejte se na to, jakou šlahu dostala naše Turkyně. Tak jo. Jdeme na to. Pojď, vybombi další pecku. Pal, gól, a je to 2-0. Pěkná dělovka. Tak. My ti ukážeme, děvče, české nožičky. Ajajaj. A už je tady kolina, mastná hlava. A máme žlutou. Je to tam, netrvalo dlouho. Dívej se na to, šlaháš, sekni ho krásně a pojď sám na bránu, pojď. To si nás teď označí. Pojď, gól, 3-0, výborně. Nádherný gól. Nádherný. Dívej, tak teď jsem to podělal. Teď bude mít Turkyně v hazování. Pěkný pas. Jo, to neprošlo. To je škoda. Čau Jardo, Jardo už je zpátky. Tak pojď, hezky, pásni to, pojď. Nedal. Ach, je tam 4-0, tak se to dělá, pěkně. Dorážky krásně do prázdné brány, ta bude zuřit, panečku. Ta bude zuřit. Dívej se na to, seknu a dívej, vypal to bombu, gól, 5-0, to byla nádherná tečka. Bum, to letělo. to letělo, a je to faul. Jsou velikonoční prázdniny, tak to můžeš dneska natočit. Ano, Jardo, teďka určitě Severní Korea. To teď nevím, Jardo, já teď se soustředím, abych nedostal ani jeden gól, to by byla ostuda. Je, teď jsem to podělal, rohové... Kopání. Nedala. První střela na bránu a nepodařilo se jí to. Já jsem v téhle hře ještě nedostal gól, prosím. Vy jste věděli. Ještě jsem... jaký to propadlo mezi rukama, dívejte se na to. No nádhera. Aspoň v osmičku. A flák ho tam, je tam, 7-0.
krásný gól. Segedine, díky, je to dobrá hra, je to dobrá, tak to díky za komentář. Mě to taky zatím hodně baví, tato hra. Oh, tak to bude rohovej kop, pojďme se podívat na roháč. Pak pojď, šut. A hlavička není, Tyrone, Tyronovi se to nepovedlo. Tyjo, kam to kope, někam, kam si do mini klipu. Úplně prdlej na hlavu, ne? Tak pojď, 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 hezký pas. Gól, krásný 8-0. Ta bude zuřit, ta bude zuřit. S tou bych teď nechtěl být v jedné místnosti. Bez tak to odnese její přítel. 9-0, Johansen, o, švédská síla. Nádhera. Desítku, kdybych dal. A je to faul. Johansen, no jo, moc se unesl. Švédský viking to je. Rád seká, že jo, sekerama a takovýma věcma. A pojď ještě na desítku, pojď 10-0. Pojď, vybombi to. Gól, 10-0, 10-0. Yes, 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 Rama. Rama to namazal. Ty brďo. A pojď ještě jeden. Oh, 11-0. Prosím tě, Segedine, tahle hra se jmenuje, tak teď mě té holky, ale fakt líto. Jmenuje se to minifotbal. Minifotbal. A je to konec. Dámy a pánové, vyhráli jsme 11-0 nad Lívkou z Turecka. No tak to je masakrózní výsledek. A vyhrál jsem penízky. Vidíte to? Máme penízky. No to je masakr proti Osmanovi, ano, je to tak. Tak tohle byl brutální zápas. Tenhle určitě právě teď dávám na YouTube, takže ho budu hodit na YouTube. A třeba večer si dáme ještě jeden zápas. Tak to by bylo pro dnešní video všechno. Ano, Turkům se říká Osmani, já vím, Jardo. To by bylo pro dnešní livestream všechno na Twitchi. A to je teda všechno. Mějte se hezky a dejte like a odběr pro více videí, ať vám slepice snašili vajca a někdy příště nazdar. Zdraví vás, české vidlák, zdar.